Tak jo, nedávno jsem se bavil s jedním kamarádem, jestli si pamatujeme, on se mě ptal, jestli si pamatuju na hru Dreamfall The Longest Journey. Tak jsem si říkal, že si na tu hru pamatuju a že bych rád nahrál jednu kapitolu, která se odehrává v hraničním domě. Takže tady to je hlavní hrdinka té hry, Zoe Castillová. A ona pátrá po svým bývalým příteli, který je investigativní novinář a dostal se na stopu něčeho velkého. A ona ví, že ten její bývalej šel do hraničního domu, nebo odletěl do Ameriky, kde je prostě jedno město, kde stojí hraniční dům, kde se dějou podivné věci. A tam jeho stopa mizí. Ona ho schání a pátrá po něm. No a teďka je v tom hraničním domě, aby ho tady našla. Náš cíl je teda dostat se tady do té temné části, kde ovšem nic není vidět, takže my si musíme v první řadě vyrobit provizorní světlo. Zatím už si moc nepamatuju teda, jak se to dělalo. Myslím, že jsme museli dostat nějakou pochodeň. Tady se můžeme mrknout na It's a can. ty věci, konvice. I don't smell anything, but there's definitely something inside. Water, maybe. It's a rusty old Rezavá can. konvice. There's nothing in this one. It's empty. It's a rusty old can. There's nothing in this one. It's empty. Takže našli jsme hadr. Bezva. A protože už máme hadr, počkej ještě tady to. I don't smell anything, but there's definitely something inside. Water, maybe. There's nothing in this one. It's empty. It smells like Takže benzín nás zajímá, to by se nám mohlo dělat. Takže namočíme hadr. Namočíme hadr do... That one's got petrol in it, I think. Počkej. Jak se to tady kombinovalo? Hadr. Jo. Hadr použijeme na... Si teďka musím vzpomenout, jak se to tady ovládalo, tyjo. My potřebujeme ten hadr samozřejmě namočit do toho benzínu, ale... That one's got petrol in it, I think. Ale jak jsem to kombinovalo? That one's got petrol in it, I think. Tak asi ne. That one's got petrol in it, I think. It smells like petrol. That one's got Jak se tady používaly věci na věci, to už teda fakt nevím, tyjo. Ale to půlko sekiry. Prostě zvyklý na point and click adventury. The handle broke off when the axe fell through the window. Už nevím, ale zkusíme to takhle. Nejdřív teda udělat provizorní pochodeň. A teď... Teď by to mohlo... Jo, teď to bude. Namočíme do benzínu. A tady zase zapl tady ten hořák. A následně se pochodeň v tom hořáku zapálila. No, máme tímto světlo. A můžeme se vypravit do staré, do druhé, do temné části. Tak.
Proběhli jsme kolem nějakých krabic. Jednou Zois zcela strnula, protože na zemi je krvavá stopa, která vede do tajemných dveří. Takže tajemné dveře se nám otevřely. Na zemi nacházíme Resum zapalovač, což je náš bývalej. Její bývalej teda. No a televize. Kamery. Oh. Zoe. That girl. Is she here? Find April Ryan. Save her. Jo, jasně, tady ta holčička nás pořád upozorňuje, aby jsme našli April Ryanovou. Nevím, kdo to je. A ukazuje na pokoj 201. She just vanished. The screen said 201. That must be the room number. I think she wants me to go open that closet in room 201. Is that what brought Reza here? Fine. Dobře, dobře. Můžeme tady ještě něco vzít. Tady si můžeme akorát prohlídnout kamery. Schody nahoru. Zavřený. Dveře vypadají poněkud masivně. Solid. I don't think it's possible to break through this one. It looks brand new too. Like it's been installed recently. Tady bych mohl použít tady ten mobil. Nemůžu, pak klíč. Taky nemůžu, takže tady asi nic. Zkusím se vrátit do té kontrolní místnosti. A použít to teda tady, pak klíč nemůžu a mobil. Mobil můžu, tak jo. Takže jdem tady použít aplikaci na otvírání zámku. Jo, to byly tady ty obrázkový. Takže samozřejmě teď to bude chtít trošičku trpělivost. Jo, tak ještě jednou. To se tady takhle zaplo. A teď se jelo prostě takhle. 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 Poslední tohle. Tak. Dveře se nám otevřely. Dobrá zpráva. No. A teď už to bylo jenom o rychlosti a akčnosti. Já vlastně tady ještě ne, tady se ještě muselo jít. Jak tady se nějak dalo? Jo, tady se nějak dalo jít opatrně. Otevřeme dveře a dostali jsme se do další části hraničního domu. Tady už to vypadá jako nějaká... Jo, tady už je nějaká postava. Není to náš bývalý přítel, není to ta holčička z pokoje 201, ale je to nějaký týpek, který si tady ohřívá pizzu. Jo, tady se asi něco bude dít. Someone's rehydrating and heating a pizza. Looks like there's still a bit left on the clock before it's done. If I reprogram the timer, I can make the alarm go off almost immediately. Já bych se tady musel takhle schovat do rohu. Je to teda nenápadka jak svině, ale dobře, tak ta místnost je docela tmavá, takže bereme to tak, že že nemusí být všechno. Tak, týpek už jde. A my se opatrně proplížíme ven z místnosti, což teda si myslím, že by se nás každý všiml, ale... Tak fajn, může být. Tak a valíme. Bude se tam koukat na fotbal a my jsme v dalším poschodí. A tady to bylo teda už docela
psycho, protože my jsme v takových jakýsi holopokojích a vidíme tady jakýsi pacienty, nebo co to je, tyjo, připevněný na takovou zvláštní věc. She's connected to one of those things I saw in Reza's apartment. What is it doing to her? What's all this equipment for? What is that thing? They must be testing it on these people. That's probably what this place is for. It's not a hotel. It's a laboratory. No. I need to focus on finding Reza. No, a my teda jdem vyzkoušet, co jdem, co dál. Se potřebujeme dostat do toho pokoje 201, takže... Jo, to je ten pokoj. 201. This is it. The room the little girl was in. Pokoj samozřejmě zamčený, zapečetěný. No, my tady skočíme na Vécko. A vezmeme tady kliku. První věc máme. Kliku. Nic jiného tady asi nebude. Ah, ty vole, fuj, kurva. Jo, ale ta holka je úplně mimo, jo, jako mezi náma. Pěkná, ale mimo. She looks like she's in her own world. Tak, co dál? Tady už asi nic jiného nevezmeme, si myslím, že tady už prostě nebude co. Ale my tady zavalíme do druhého, nebo ještě sem. Výhled z okna, to je sice hezký teda, a vedle je ten pokoj, kam se potřebujeme dostat, okej. Okay. Bacha, týpek už vstává, to není nikde dobrý. Zdrháme, ty vogo. Tak to jsme docela v háji, ne? To nemám šanci, že jo? Co to dělá? To se dobře stavit, že bych ho přebral teda. Tak to jsem asi vezmu. Okej, okay, se to asi nedělalo. Fajn, dobrý, ale první pokus dobrý, jsem zvědavý, kde se teďka objevíme, protože... Znovu nahrát. Jo, my jsme zase tady, takže... Takže prostě ještě jednou. Jasně, časováč. If I reprogram the timer, I can make the alarm go off almost immediately. Tak časováč pípá. Ah, yeah. Pizza's done. Feed income. Co to rolo? Proplížíme se. Zapalíme nahoru. Takže zase tady je to zvláštní postava. She's connected to one of those things I saw in Reza's apartment. What is it doing to her? What's all this equipment for? Takže. 201. This is it. The room the little girl was in. Záchod. Klička. Nic jí tady nejde. Tady potkáme tu nepříjemnou situaci. Kdy potkáme tu holku? Ještě ne. Nevadí, tady to asi nic, tady nic si nepůjde, nevadí. Proběhneme semhle.
Jo, tady je vedle zase ten pokoj 201. Ale tak zkusíme použít tu kličku. If only I had a handle for the window, I could probably open it. No, máš kličku, počkej. Dělej. If only I had... Jo, tak pojď. Tak vypadneme odsaď. Tak jsme opatrovejš, super. Počkej, asi to savenout, jo. Doesn't look like this. Is anyone in there? Takže otevřeme okno. What's all this equipment for? Prostě hotel jako blázen, jožiš, ty bude nějaký makor. Oši, ty vole. Já vím, že ho budem muset sejmout ještě. Oh, holka. To se asi nemělo stát, protože jestli ho zavolal, tak jako špatný, ty vole. Jak se do toho je pokoje. Holka, pojď. To nejde, nebo co? Proč to nejde? Jo, tady to se musím umazat k tomu, že? K tomu topení, ty. Tak. Jo. Chvilka totálního psycha. Tak, otevři to. Jo, zvládli jsme to. Cibr, jo, jsem si to docela teďka ještě už nepamatoval, ale jsme v tom pokoji 201 a tady ta holčička chtěla, aby jsme šli. Bude tady nějaká stopa potom jejím bývalým. Fotka. That is Charlie. And those two girls? Maybe this used to be Charlie's room. But why did the little girl point to his closet? What's his connection to all of this? Ay ay. Shit! What the fuck are you doing here? This is my room! Get back to... Wait, I don't know you. Who the hell are you? Zkusíme být stvořilí. I'm Zoe. You a friend of Vinny's or something? I told him not to let his girls wander around. Přitakat. Yes, I'm a friend of Vinny's. I'm sorry, I didn't know anyone was using this room. Where the hell is he? Who? Vinny, who the fuck do you think I'm talking about? Oh, I don't know. Maybe he left. Jesus, if he did, I'll fire his fucking ass. He's no good to me. No good. Christ! Look, Vinny was going to help me out with some information about this guy, Reza Tamiz. Tamiz? Who the fuck's that? Another of Vinny's deadbeat friends? Something like that. Anyway, Vinny was going to help me out,
But maybe you can help me instead. Why the fuck would I do that? Well, I was going to pay him, but if you're not interested... What? How much? 500 if you get me information about my friend. Another 500 if you find him. 1,000 wise, huh? Are you good for it? I've been burned by Vinny's friends before. Does it look like I'm good for it? I don't judge a fucking... by its... you know, front, something like that. Shit! Yeah, fine. So what's this asshole's name? Reza Tamiz. He's about your height, black hair, tanned. Probably well-dressed. Tamiz. Got it. I'll ask around, check the feeds, see if there's anything I can dig up. Now, how do I get in touch with you? I'll be at the Fringe tonight. Yeah, right. No, really. Where do we meet? You should come back here around 10. I'll order a pizza, get a bottle of wine. I told you, the Fringe. Look, sweetheart, there's a 2-year waiting list over there. And to get on that waiting list, you need to be either very famous or very rich. And, you, sweetheart, no offense, are neither. No, but I've got connections. Trust me, I'll be at the Fringe, and I'll make sure your name is on the list. You're fucking kidding me, right? Right? The Fringe? The fucking Fringe? Oh, right. Jesus, I'm there. Jesus Christ, if you'd have told me earlier, I'd have helped you for free. Fuck, excellent. All right, so we got a deal. Come on, I'll let you out the front. DNA lock, unbreakable shit. Tak. Yeah, this place is an impenetrable fortress. Jsme teda s kámoši, jo, ty. Tak jdem za ním. Check around, see what I can find. Now tonight, the Fringe. You're not trying to con me or anything. I'm very serious. This friend of mine, he means a lot to me. Whatever, as long as I'm on the list and you got the cash. Wait, what was your name again? Zoe, what's yours? Marcus. You don't have a last name? No, do you? You're a player, Zoe. I'll give you that. Okay, Marcus. Thanks, I'll see you later. Najednou je z něj takovej kámoš, předtím nás chtěl zabít. Tak jo teda, tak to byl hraniční dům. Takhle se to nějak mělo hrát. No tak jo, to je celý. To je celý, určitě poručuji zahrát si Dreamfall The Longest Journey.